Takže ještě jednou dobrý den, já jsem Honza Kubr a mám tady vám říct nějaké věci okolo orientace na vodě, pod vodou a jak tam fungovat a jak s ním pracovat. Jak říkal Zbyněk, tak jako jeden z mnoha tady jsem kapitán, takže musel jsem si udělat na to nějaký papíry, takže proto k vám můžu hovořit o tom, jak fungovat na vodě, jak se potápět. Od té doby, co mám příliš mnoho tu koprénu, tak už se vlastně nepotápím, protože to fyzicky není úplně možné, jo, jako... Takže plavu po hladině sám od sebe. Nicméně mám kamarády, kteří mi poradili, takže ty věci okolo potápění mám načtený a řekli mi je kamarádi. No a něco okolo té bezpečnosti, tak mimo jiné to, že jsem kapitán, tak zase u nás na katedře jsem referent BOZP, takže to je zase ta bezpečnost. Takže všechno to nějak tak dohromady zapadá. Takže teď se koukneme na tu orientaci, koukneme se na nějaké hledání věcí pod vodou, jak to vyzvednout a jak to tam celý přežít. Takže ta orientace na vodě tu vezmeme hodně krátce, protože tou se tady moc zabývat nebudeme, protože nepředpokládám, že budeme plavat někde do dálav a vymýšlet tam nějaké divné věci. Nicméně asi je dobrý vědět, jak se někde orientovat a potom nějaký plavební značení a mění plavidel, protože to byste měli tušit z hlediska té bezpečnosti. Orientovat se můžete různě. Buď to pomocí přístrojů nebo pomocí nějakých vizuálních pomůcek, prostě, že vidíte na břeh a vidíte, co se kolem vás děje. To je hrozně prýmá, nicméně na tom moři zrovna ten vizuál úplně nefunguje. Protože buď to jste tak daleko od něčeho, co je zajímavý, že to nevidíte, takže jako ano, všude okolo mě je voda, takže jsem přesně a tady někde, jo, tak to úplně nefunguje. Takže se orientujeme podle významných bodů na pobřeží. Nevím, jestli jste někdo plaval někde na moři nebo tam trošičku fungoval, jako to pobřeží je prostě pobřeží, jo? Tak se to tak jako různě vlní. Možná poznáte jako nejvyšší horu toho pobřeží, takže ano, vidím nejvyšší horu pobřeží, z toho se nezorientujete, takže jako ty významné znaky na tom pobřeží úplně nevidíte. Já teda mám tady připravený nějaký, aby se vám třeba ukázal mapy, ale na té mapě prostě se kouknete na tu mapu a to je zátoka, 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 zátoka a když jste blízko té zátoky, tak buď jste tak blízko, že vlastně nevidíte žádný velký okolí a nevíte, jestli je to zrovna tato zátoka, anebo jste od ní tak daleko, že vůbec nevíte, co tam je. Jo? Prostě v zátoku od zátoky nepoznáte, pokud tam nejste už po 20. a nevíte, jo, tady jsme pařili a tamhle jsme si dělali oheň, jak se to nesmí, tak jako podle toho se zorientujete. Trošku lepší je to v noci paradoxně, protože v noci máme majáky. A ty majáky jsou od sebe poznatelný, protože každý bliká jiným schématem, jinou barvou a máte třeba napsaný, že bliká dvakrát krátce, pak vynechá 6 vteřin, dvakrát krátce, 6 vteřin a ten vedlejší maják, ten bliká, já nevím, 4x dlouze, takže poznáte, který maják to je. A podle toho už jste schopný se nějakým způsobem zorientovat a pokud chcete zjistit, kde jste přesně, tak se to dělá pomocí kompasu, že si změříte náměry na ty nějaký dva body, který vidíte a na mapě si to protnete. Jo, je to strašně jednoduchý, dokud jako s tím kompasem nezačnete dělat něco rozumnějšího. Kompas má totiž několik drobných problémů, když s ním budete pracovat. A ty problémy jsou variace, někdy se tomu říká deklinace, deviace a inklinace. Jo, máme tady různé C, které vám to celý kazí. Já se tady s tím nebudu nějak víc zabývat, protože mám pocit, že jsem se na to ani nic pořádně nepřipravil, ale jde o to, že variace, respektive deklinace, to je problém toho, že sever zeměpisnej ve skutečnosti není na severu. Protože ten magnet, který je v té zemi, jak se točí to žhavé jádro, tak vrchol toho magnetu je kus od severního pólu. A je to poměrně velký kus od toho severního pólu. Takže třeba v České republice máme řádově odklon 3 stupně od toho skutečného severu. Takže vy to musíte opravovat podle tady těch
známých variací, respektive deklinací. Anglofonní svět tomu většinou říká deklinace, my tomu říkáme variace. Je to v celku jedno. Jinak ta variace je proměnlivá po země kouli, protože vy můžete mít krásně zaměřený, že dejme tomu v Čechách máme odchylku přesně 3 stupně a zrovna stojíte v nějaký pánvi, kde je obsah železa a ten kompas vám bude ukazovat úplně někam jinam. Jo, takže ještě přímo na té mapě můžete mít někde nějaký podrazy. Deviace, to je celkem věc, která je částečně řešitelná a je to problém toho, že vy máte ten kompas v něčem, co je většinou kovový, jo, takže pokud jste třeba na železné lodi, tak sami sobě vytváříte magnetický pole, takže ten kompas vám ještě ukazuje na to, kde máte, já nevím, třeba elektromotor. Jo? Takže ještě máte deviace, které jsou dané tím daným prostředkem, ve kterém se pohybujete. Na jachtě je to super, ta je celá z plastu a je narvaná elektronikou. Jo? Tak... No samozřejmě, plechovka bráníku, ale hlavně tam máte prostě všude tam elektronika, máte tam puštěný motor, máte tam nějakou energocentrálu a tohle to všechno rozhazuje ten kompas. Problém ještě u té deviace je, že ta deviace se vám mění s tím, kam se zorientovaný, jo? Takže ještě ona je proměná podle toho, jak máte natočený ten kompas. Lahůdka. No a inklinace, to je poslední průšvih. S tím teda toho nevymyslíte moc, ale to je ten problém, když si představíte, já jsem si měl udělat obrázek, když si představíte tu zeměkouli. Máme zeměkouli. A teďko země šišoid, ono to sedí, jo, jako země není kulatá. Tak ve skutečnosti ty siločáry jdou nějakým takovýmhle způsobem. Takže tady vám ten, jak máte tu střelku, ta skutečně vám jde potom po té siločáře. Ale když ji máte tady, tak ona se vám snaží zapíchnout do té země. Jo, s tím, že tady se vám zapichuje trošku do země. Takže ta střelka má snahu třeba v našich podmínkách být takhle. Takže abyste to vyřešili, tak musíte mít ten, myslím si, že jižní pol musíte mít zatížený závažíčkem. Protože jinak by prostě padala do země. To je ta inklinace, která je problematická v tom, že když vy jedete s tou jachtou, tak tady je to prima, tady to máte vyvážený, přijedete na tu druhou stranu a tam se vám to takhle zapíchne do té země úplně. A přestane to fungovat. Jo? Jako zvlášť, pokud nemáte, proto se používají tady ty kulatý kompasy, protože ty se vám jenom nahnou. Kdežto ty s klasickou střelkou, když tam budete mít tu klasickou buzolu, tak se vám prostě zarazí ta střelka do toho plastu. No a jako pak si uděláte ten sever, kde chcete, že jo? Jo, protože s ním točíte. Takže máme tady ty problémy, které musíte nějakým způsobem počítat a musíte je řešit. Nicméně, v našich podmínkách, ty kompasy jsou na to připravené, pokud teda nemáte kompas, který je vyloženě udělaný na severní pól, tak vám tady bude fungovat, nebo na jižní polokouli. To je taky průšvih. Ta variace je u nás zanedbatelná, asi 3 stupně, a až někdy budete něco řešit, tak zjistíte, že udržet ty 3 stupně je prostě, jako ta loď vám lítá 5 tam, 5 zpátky, tak jako 3 stupně, to úplně neřešíte. Takže je to úplně v pohodě. Přesně do té chvíle, než se dostanete někam, třeba já jsem teď byl na Aljašce a Aljaška má variaci asi 15 stupňů. Tam už to jako řešíte. A to jsem ještě byl na správném místě. Jo? Ono, podle mýho, když byste byli někde v Rusku, tak tam už vám to ukazuje někam úplně pryč, protože ten severní pol prostě neodpovídá. Jo, takže na to problém. Takže máme nějaké další přístroje. Takže jenom si uvědomte, že když budete pracovat s kompasem, můžou tam být nějaké problémy a pokud se chcete dostat řádově na stupňovou přesnost, tak už všechny tyhle ty odchylky musíte sledovat a musíte je počítat. Ty výpočty tady nebudeme řešit. Tam je vždycky nejhorší, že jednou to přičítáte, jednou to odčítáte. Teďko ještě, že jo, jednou to přičítáte, když je to na západ, když je to na východ. Jednou počítáte pravý směr, kompasový směr, takže furt se vám mění ty znamínka. Nejlepší je si to nakreslit. GPSka. To je výborná věc, krásně to funguje, pokud to funguje. Jo? Takže jako, pokud budete někde na moři, je jako super, že máte GPSku a vůbec nic nemusíte řešit. Tak si ale aspoň každou chvíli
koukněte do mapy, kde vlastně jste, abyste prostě věděli nějakou poslední polohu, protože ta GPSka vám najednou chcípne. Rozbije se, zničí se anténa, dojde vám elektrika a najednou jako kurňák, kde my jsme to byli? Vyplouvali jsme tady z toho přístavu, jedeme 6 hodin, takže jsme někde. Jo? Takže je dobrý aspoň tušit, třeba si to kreslit do mapy nebo psát si to do deníku. Který z kapitánů to dělá? No, tak vidíte. Já to přednáším, jo? Já to dělat nemusím. Jo? Kdo to nedělá, ten to učí. Jo? Tak. Takže je potřeba si uvědomit, že ta GPSka nemusí nemusí vám fungovat vždycky, je to přístroj, může se rozbít. Nejlepší je prostě něco, co je pasivního, takže třeba ten vizuál, vědět, kde jste. Co je trošku problém, tak používají se různé modely, k tomu se třeba někdy dostanete tady ve výuce, až budete řešit ty GPS systémy, tak třeba v Chorvatsku ta GPSka ukazuje řádově o nějaký, kolik to je, asi 100 metrů blbě, nebo něco takového, jo, oproti mapě. Protože ty mapy jsou dělané na nějaký model, ta GPSka ukazuje ty souřadnice ve svém modelu, a máte přímo na té mapě, já vám to pak ukážu na obrázku, máte, že musíte opravit, já nevím, o 0,28 stupně západně a o 0,1 severně, nebo je to napsané na té mapě. Takže když si změříte tu polohu, nakreslíte si tam čárek, tak zjistíte, že stojíte uprostřed ostrova. Ne, musíte to opravit, jo, a musíte si to kontrolovat u každé věci. Takže, co je nejlepší? Sextant. Ten vás nepodvede. Jo? Dokud máme slunce, máme hvězdy a podobné věci, tak sextant zafunguje. Kdyby vás to zajímalo, myslím, že tady to je přímo odkaz klikatelný, takže až dostanete tu prezentaci, tak se můžete kouknout, jak se pracuje se sextantem. Ten vzoreček je pekelný, všechno je to ale super, až na jednu chvíli, kdy všechno musíte opravovat podle nějakého almanachu, což je prostě tlustá knížka, kterou vy nemáte. Jo, pokud jste si nekoupili almanach, protože vás zrovna baví, jo, on stojí asi 1200, tak nevím, kdo si ho pořizuje. A to jsou tabulky, které říkají, v jaký den musíte na kterém stupni opravit o nějaký minuty to, co jste naměřili. Jo, je to celkem složitý, v životě jsem to nedělal, protože moje papíry tohleto zatím nevyžadujou. Tak. Ale jinak sextant, jako je to super, jo? A ještě si představte, jaká je to sranda, když se snažíte vlastně celý ten základ, o který tam jde, je, že vy si změříte vejšku nějakého objektu, který je známý, nad obzorem. Jo? Čili vy v nějakou hodinu, ten sextant funguje tak, že tam má jakoby rozdělený zrcátko, takže vy vidíte obzor, a točíte druhým zrcátkem, který namíříte třeba na slunce a snažíte se dostat to slunce, aby bylo na tom obzoru. Ono je někde vysoko, ale vy, jak otáčíte to zrcátko polopropustní, tak se vám mění jakoby toho poloha toho slunce, až se to protne s tím obzorem, který vidíte jakoby v druhé půlce toho obrazu. Takže je to jako super, takhle si to seřídíte a pak tam odečtete ty čísla, musíte vědět přesný čas, bez času to nejde, takže když vám odejdou hodinky, tak zapomeňte na sextant, takže přesýpací hodiny, ty jsou jasný, že jo, ty jsou furt. Ne, je tam tady ten problém, ale vemte si, že se o tady to snažíte, když máte nějaký dvoumetrový vlny, takže vy tam stojíte, takhle vám lítá ten obzor a vy se snažíte zaměřit jako nějakých 5 stupňů, jo. Paráda. Co jsem slyšel kamarády, tak jako moc si to pochvalovali. Takže tím zjistíte, kde přesně jste. Když se ale dostanete blízko ke břehu, tak se to přepne do něčeho jiného. A tam jde o to, že musíte nějakým způsobem řešit bezpečnost plavby. A ta bezpečnost plavby se řeší pomocí plavebního značení, což jsou většinou boje. Buď to jsou to boje, nebo jsou to nějaké věci, které jsou na břehu a nahrazují ty boje. Co je tady důležité, tak je laterální značení, které najdete i na našich řekách. Laterální značení vlastně vám vymezuje plavební dráhu. Uvědomte si, že vy nejspíš pojedete na něčem trošku jiným, než pro co se to laterální značení dělá. Ale vy víte, že mezi tady těma dvěma bojema, mezi tou červenou a zelenou, propluje velká loď, takže ta jachta tam propluje taky.
Když si to vezmete někde jinde, jo, vezmete to až za tou červenou bojí, tak tam téměř sutově projedete, protože máme rozdíl, oni mají ponor 6 metrů, vy máte ponor 1,22 m, jo, protože ta jachta má velký, má velkou, ne kačenu, prostě kýl, má velký kýl, takže ta je hluboká, ale pokud pojedete třeba na motoráku, tak ten má ponor 20 čísel. Jo, to vás vůbec nemusí trápit. Jo, ale v tu chvíli už se musíte koukat do mapy. Když pojedete mezi laterálníma znakama, je to jasný, nemělo by se vám nic stát. Jo. Jako, poslední dobou já koukám občas na nějaké závody a vždycky z těch závodů jako okolo světa, co jezdějí, tak vypadávají lodě, které narazejí uprostřed Tichého oceánu do kontejneru. Jo, prostě tam plave, oni tomu říkají UFO, plave tam kontejner, který je popadaný z těch velkých kontejnerových lodí a on třeba čumí 5 cm nad hladinu, nebo je třeba 20 čísel pod hladinou. Nemáte šanci. A oni lítají nějakých 20, 40 uzlů. To tu loď rozčeše úplně. Jo? A jsou to solo plavby, takže oni to stejně nehlídají. Ale na to, že třeba vyrazí 40 lodí na plavbu okolo světa a 7 z nich to nedokončí, protože se s něčím srazí, mi přijde, že jako ten oceán už je poměrně jako plnej, jo, tady těch věcí. Takže laterální značení a funguje to tak, že když jedete, ta loď má světýlka. Na pravou boku má zelený, na levou boku má červený. Takže když se vracíte do přístavu, protože už jako nemáte vůbec myšlenky na nic jiného, než konečně být v tom přístavu, tak máte zelený maják, máte u toho zeleného světla, čili vpravo, a červený vlevo. Takže takhle tady, když byste jeli, tak vlastně proplouváte ode mě skrz ty dvě boje. Pochopitelně, když vyplouváte z přístavu, tak to musí být obráceně. Jo? Takže z přístavu to máte obráceně, než máte světýlka. A podobně to funguje, když jedete po řece. Když jedete po proudu, tak to máte v obráceně, protože je to celý dělaný jakoby na příjezd do přístavu. Jo, takže stejný světla na příjezd do přístavu. A byla by blbost, aby přístav byl někde jako na začátku řeky a tam se přehodilo značení. To je prostě nesmysl. Blbý je v okamžiku, kdy se dostanete někam, kde je ten plavební kanál prostě okolo pobřeží. Tak jako zjistit vlastně, odkud ten kanál vede. Jestli máte mít ty světla, jestli máte mít ty zelený vlevo nebo vpravo. Od toho máme ty mapy, jo, tam je to nakreslený. Jo, takže to je laterální značení. Potom existují značení nějakých speciálních problémů. To jsou tamhle ty čtyři věci, tomu se říká kardinální znaky. A je to udělané tak, že jak jsou takhle ty čtyři obrázky, tak vždycky tu bojku obeplouváte z toho směru jakoby mimo ten obrázek. Takže ten znak úplně nahoře je severní, takže ten obeplouváte ze severu, ten je jižní, takže ten obeplouváte z jihu, to je podle těch špiček, no a pak máte východní a západní, jo, čili prostě z východu a ze západu. Takhle se to obeplouvá, takže když je třeba nějaká mělčina, oni tam napíchají takhle ty čtyři znaky a nějak to obeplujete. Tak, existuje ještě speciální, to je izolovaný nebezpečí, to jsou ty dvě koule na ty černo-červený tyči. To je prostě, tady je něco, tak tam, jo, skála, tak tam prostě píchnou jednu věc a vy máte oběc v bezpečné vzdálenosti. Nikde není napsaný, co je bezpečná vzdálenost a co je bezpečný ponor. Jo, ale prostě tohle to si musíte vyřešit. No a speciální značení, a to je důležitá věc, žlutý boje říkají, tady je něco divného. A něco divného je třeba sádky na ryby. Jo, takže prostě na moři tam chovají ryby, tak to mají ohraničený žlutýma bojema. Když tam do toho vjedete, roztrháte jim sítě, zničíte ty sádky, tak vás jako budou milovat. Ale co je důležitý, žlutýma bojema se taky značejí místa pro plavce. Jo, takže když máte pláž a jsou tam žlutý bojky, tak prostě za žlutý bojky nesmíte, protože tam se plave. Jo, a plavci jsou tam bezpeční, protože tady se plave. Jo, to je ta důležitá bezpečnost. Obecně u žlutých věcí by mělo být napsaný, a ne vždycky to tam je, proč to tam je. Jo, čili když jsou to třeba sádky, tak máte vybojkovaný žlutě ty sádky a na nějakých třeba hraničních byste měli mít napsaný, že tady je chov ryb. Jo, prostě, abyste věděli, co se tam děje. Může to být prostě něco jiného. Může to být třeba žlutýma bojkama, se paradoxně. Můžete mít žlutýma bojkama vybojkovaný místo pro plavce,
A zároveň žlutýma bojkama hned vedle máte vybojkovaný prostor, kde se jezdí na skútrech a na vodních lyžích. A skáče se tam třeba přes ty můstky a takovýhle. Takže tam lítají motorový čluny a smějí tam lítat. Jo, a zase je to vybojkovaný žlutě. A je tam napsaný, sem neplavte, protože tohle to je pro rychlý čluny. Problém tady je, jak se vyhýbají potom plavidla. Když byste někde jezdili, plavali, tak se to musí nějakým způsobem řešit, podobně jako máte auta na silnici. Takže tady je to o něco složitější, nicméně ta poučka je jednoduchá. Čím méně je to plavidlo manévrovatelný, tím větší má přednost. Takže motorový člun dává přednost plachetnici, protože oba dva mají sice svůj pohon, ale ta plachetnice, jako když chcete zatočit s plachetnici, není to tak jednoduchý, se závislí na větru a je to mnohem složitější. Tak máte, plachetnice má přednost. Loď s vlastním pohonem, teda bez vlastního pohonu, čili nějaký vor, člun nebo něco takového, tak ten zase by měl mít přednost před plachetnicí. No a jako, čili takhle to nějakým způsobem funguje. Nicméně, přemýšlejte trošku jako lidi, jako v plachetnici, jako máte pěkně rozjetou tu plachetnici a jako křížíte ten kurz tomu ohromnému tankovému tankeru, jo, prostě ta loď, která měří půl kilometru a vy máte přednost, jako. No on neuhne, jo. Jako on maximálně, jako takhle, on si toho nejspíš ani nevšimne, že vás přejel, jo, jako, protože on vás zaprvý, on vás nevidí z toho můstku a jim to ani neškubne. Jo, a nějaký radary, tomu taky úplně nevěřte. Jo, takže prostě zase trošičku přemýšlejte. To samé, když pojedete na sea kayaku a napadne vás, že jako budete přejíždět přístav, tak to prostě nepíchněte před odjíždějící trajekt. Jo, prostě jako on vás možná nepřejede, ale jako to, co si poslechnete, kam vás dotáhnou policajti, to bych jako nechtěl zažít, jo, protože zase tam jsou nějaký zákazy, kam třeba nesmějí surfy, kam nesmějí sea kayaky, paddleboardy, jo, teď to strašně frčí. Takže tady to je dobrý vědět. No a plachetnice, ty se vyhejbají ještě podle větru. Tam je to mnohem větší sranda. Tam záleží potom, jestli vám fouká vítr zprava nebo zleva. Ten, kdo komu fouká vítr zprava, tak má přednost. Když mají oba dva stejný vítr, tak kdo je návětrnej, tak dává přednost tomu, kdo je závětrnej. A když se to nedá poznat, tak jsou tam další pravidla. To si užijte, až si budete dělat papíry. Jo, ale dá se s tím nějakým způsobem počítat. Prosím vás, pro vás je tady důležitý, jo, a to je ta bezpečnost. My tam budeme mít kánoje, takže budete jezdit na kánojích, nejspíš to pak záleží na vedoucím kurzu, jak to přesně bude daný. Ale poslední dobou na Orlíku můžou jezdit motorové čluny. Vy máte podle platných předpisů máte přednost, protože vy jedete na plavidle bez vlastního pohonu. Ale jako když pojedou nějaký magoři v motorovém člunu, který vůbec nekoukají na cestu a pochlastávají tam, tak vás pohodě přejedou. Jo? Takže jako vy, protože vy to nepřežijete, oni jo, jo, takže je potřeba nad tím přemýšlet a dávat si na to bacha. To samé, já to tam pak mám znova, plavání. Kdyby vás napadlo, že potřebujete nutně přeplavat Orlík, což si teda myslím, že budete mít zakázený, nebo já nevím, jaký budou pravidla, jo, to záleží potom na Zmiňkovi, tak zaprvé, z těch lodí vás fakt nevidějí, jo, zvlášť, když trošku fouká, jsou malý vlnky, tak tu hlavu prostě nevidíte, jo, jenom v nějakém odlesku. Takže vemte si sebou, existují nějaký plavecký boje, které jsou červený nebo oranžový, takže jsou vidět. Je to o něco lepší a ještě vy se o ní můžete chytit, když vás třeba chytne křeč, ale jako kdyby se jo nutně museli plavat přes řeku, tak já si myslím, že je nejlepší si sebou vzít někoho, kdo pojede na kánoji vedle vás. On pojede pomalinku, jeho to bude nudit, ale bude nějaký motorák prostě vidí tu kánoji a tu kánoji vidí bezpečně, případně když se něco stane, můžete se chytit. Jo. Nicméně mně přijde jako plavání přes Orlík od mých 15 let, kdy jsem to dělal naposledy, přijde jako blbost. Jo. Jako plavat se dá podle břehu. Tak, to je na vodě. A jako pod vodou. Pod vodou vlastně máme další stejné problémy. Máte tam nějakou orientaci, pod vodou také občas můžete něco hledat, to se vám na té vodě tak často nestane, i když tam to taky občas potřebujete, no a pak to potřebujete zvednout.
Ta orientace pod vodou má vlastně svým způsobem celkem smysl. Jo? Mě, když to vysvětloval ten kamarád, tak třeba paradoxně zkracuje plavání po hladině. Já jsem si vždycky říkal, že plavání po hladině, když někam plavu, tak to je jako prostě super. Já si prostě doplavu po hladině, nedejchám z té lahve a jako je to pecka. Tak ve skutečnosti prej to taková pecka není, protože po hladině plavete pomalejc. A jako vy se chcete potápit, aby se něco pěkného viděli, tak prostě tam skočíte, když už je něco pěkně vidět a užíváte si to celou cestu. Že jo? Je teda pravda, že to, já jsem jednou se s přístrojem potápěl, takže já jsem přístrojový potápěč, kamarád mi to půjčil. A je to hrozná prča, protože když plavete po té hladině a máte na zádech tu lahev, tak ta lahev vás neustále přetáčí. Takže furt plavete jako, jo, a tyko se to tam snažíte. Ono teda máte nějaký ten žaket, kterým to můžete nějak vyrovnat, ale to jsem nedokázal. Jo, takže prostě je to lepší, plavání po hladině, zvyšuje to efektivitu, prostě je dobrý nebloudit pod tou vodou. Jo? A ono pod tou vodou je to blbý, protože tam toho moc nevidíte, tak se tam celkem blbě orientuje. Takže, když se potřebujete orientovat pod vodou, tak je potřeba umět změřit vzdálenost. Vlastně úplně, jako tam nemáte jak změřit vzdálenost, protože GPSka pod vodou nefunguje, jo, zatím, až vymyslí něco lepšího, který to tam dokáže dostat ten signál pod tu vodu, tak možná, ale prostě nefunguje tam de facto nic, takže vzdálenost se měří tím, jak kopete. Takže každý potápěč má změřený, že když, já nevím, 10krát udělá ploutvema, jako vždycky se počítá jedna noha, jo, jako nahoru, dolů, takže jakoby jeden ten cyklus je jedno kopnutí, tak si změří, kolik je 10 kopnutí, ví, že je to třeba 11 metrů, takže on ví, že když má uplavat půl kilometru, takže musí kopnout, já nevím, 50krát, jo, něco takového. Jsem řekl blbě, 500krát. Jo, takže prostě tady to. Můžete jet podle času. Když vy víte přibližně, jak rychle plavete, což se zase změříte, tak podle času si odhadnete, kolik jste toho ujeli. Blbě se to měří v okamžiku, kdy vy pod tou vodou chvilku koukáte, pak plavete dál, tak jako tohle to si změřit. A co mě úplně překvapilo, tak někdy to nedělají podle času, ale podle toho, kolik jim zbývá vzduchu. Jo, takže, protože čas a tlak v lávy poměrně dost odpovídají. Což mě přišlo, že všichni mají hodinky, ale oni radši koukají na ten tlak v té láhvi. Nevysvětlili mi proč, tak to nevím. Když potom potřebujete změřit něco pořádně, tak buď to máte nějaký metr, nějakou linku, nějaký provázek, který taháte, anebo se to měří na ruce. Takže si změřte, kolik máte, abyste si prostě změřili, jo, potřebujete si odkrokovat, neodkrokujete, vy to odrukujete, jo, tak jakoby ty kusy, takže tím si zjistíte, jak je to daleko. Označená linka, tohleto se hodně používá v jeskyních, ve vracích a v takovýmhle. Vy víte, že máte uplavat 20 metrů nějakou chodbou, tak si za sebou táhnete provázek a víte, jak daleko to je. Zase je to jenom na krátký úseky. Navigace může být přírodní nebo přístrojová. Přírodní se dělá tak, že prostě si napřed prohlídnete, co tam je, takže vy víte, že chcete plavat tamhle k tomu útesu, tamhle máte skálu, tamhle je ostrůvek, potom, když se kouknete třeba na tu hladinu a podle vln zjistíte, asi jste někdy viděli, když jste byli u moře, že vlastně vám jedou nízký vlny a pak se najednou zvednou a dělají příboj, což je většinou tím, že se tam zvedne dno, takže vy se kouknete, kde je linka příboje, a máte nějak zafixovaný, jak to vypadá. Takže skočíte do té vody, potom plavete a když najednou pod váma zmizí voda, tak, nebo se propluli příbojem, tak víte, ano, teď jsem tady a jsem na půlce cesty. Jo, takže prostě musíte si zapamatovat takové věci. Problém totiž u toho potápění je, což vám asi tady hrozit nebude, že protože pokud plavujete jenom se šnorchlem, tak furt se na hladině, furt můžete zvednout hlavu a kouknout, a tamhle je ten ostrůvek, tamhle je ten druhý ostrůvek, jsem asi mezi nima a víte, kde jste. Ale když jste potopený 10 metrů pod vodou, tak, nebo já nevím přesně ty jejich hloubky, tak abyste se rozhlídli, tak musíte provést dekompresi. Jo, čili musíte, tam je nějaký ten postup, kdy vy vydecháváte ten dusík z té krve, takže abyste se rozhlídli, tak to je třeba půl hodiny, že se musíte dostat na hladinu a řeknete, tak jsem tady, no, a zase se pomalinku potápíte, jo, nebo potápět jde rychle, ale vynořovat je to trošku složitější. Takže prohlídnout si to, kouknout se, odkud vám jdou vlny, to je taky důležitý. Vy víte, že vám jdou nějak vlny, že mají třeba jít proti vám,
a najednou cítíte, že ty vlny vám jdou ze strany, tak se asi otočili, že jo? Tak se musíte zase srovnat a podle toho fungovat. Ty formace a ty objekty, buď to tou prohlídkou, nebo pokud máte sonár, tak jako můžete se kouknout, kde co je, takže vidíte, že tam je třeba nějaká skála pod vodou, když ní připlavete, víte, co tam je. Čili musíte si jakoby zapamatovat tu mapu nebo nějak si ji překreslit, vytisknout. Prosím vás, u sonaru si dejte pozor na to, sonary krásně ukazují hejna ryb. Podle nich se neorientujte. Jo, oni nejsou úplně furt na jednom místě. Tak, světlo a stíny, to je dobrý. Když víte, odkud vám svítilo sluníčko a ono svítí furt, tak i v poměrně hluboké vodě furt víte, kde to slunce je. Jako pokud se nepotápíte opravdu do takové té hloubky, kde se to všechno už jako stemní a rozmaže, ale furt v nějakých těch 10 metrech vy vidíte prostě, odkud vám jde slunce. Takže vy víte, ano, furt mám slunce po levý ruce a plavem někam. Asi neplavete tak dlouho, aby se vám mezi tím stačilo slunce otočit. Jo? Takže světlo, stíny. Složení dna a formace. Složení dna, tam jako vy víte, že třeba máte pláž a pak jsou skály, protože se to viděli na mapě. Takže plavete až k těm skalám, vidíte skály, aha, už jsem tady a teď se jdu ponořit hloubš a koukat po rybičkách. Co je tam třeba taky zajímavé, to je na tom obrázku. Podle vln, i když máte píseční dno a podle písečního dna nepoznáte vůbec nic, tak se vám vždycky udělají na tom písku, se vám udělají takové varhánky, které jsou kolmí na vlnění, nebo jako, jak je ta vlna, tak oni jsou jakoby s ní. Prostě vlna jde vám takhle, tak se tam udělají stejně ty varhánky. Takže vy, i když jste potopený nízko a ty vlny nevidíte, tak vy vidíte, jestli prostě jste jakoby kolmo na vlny, nebo jestli plavete s vlnama. Tvar na nějaký rostliny a živočichové, to už jako musí dojít dobrý potápěči, že víte, že já nevím, nějaká tráva roste tady v tom místě, vy poznáte tu trávu, víte, že roste v tom místě a že zrovna tady jsou ryby takového typu. Ano, biolog asi to dá podle rostlin a živočichů. No a podle zvuku. Zvuky jsou výborný, protože pod vodou nepoznáte, odkud jdou. Ale můžete to mít tak, že pokud třeba víte, ono dost často to je třeba, když jste někde u přístavu, tak v tom přístavu něco bouchá a vy poznáte, když plavete, že se přibližujete k tomu zvuku. Jo, takže takovýhle věci. Nebo hodně je pod tou vodou slyšet různý přesýpání kamínků, takže zase, když jste nad nějakým pískem a začnete slyšet to přesýpání kamínků, tak víte, že se blížíte k nějaký kamenný pláži nebo k něčemu podobnému. Když chcete navigovat, tak se dělají nějaké navigační vzory, protože ono pod tou vodou toho opravdu moc nevymyslíte. Takže se dělá, buď to přímka tam a zpět, plavete tam, otočíte se o 180, plavete zpátky, nejjednodušší. Nebo se dělají nějaké čtverce obdélníky, protože vy chcete někam doplavat, tak prostě plavete k ostrůvku, projdete se okolo ostrůvku, vrátíte se zpátky, takovýhle nějaký obdélník. Dělají se i trojúhelníky, ty trojúhelníky se teda dělají většinou rovnostranný. Jo, čili plavete, otočíte to o 120 stupňů, plavete, otočíte to o 120 stupňů a měli byste se dostat na to výchozí místo. Jo, je to takový kratší vzor. Dají se používat i kruhy, ale prosím nás kruhy, to je hodně speciální věc, prostě kroužek nevytočíte. Jo, jako, já jsem kreslil na tabuli, jo, a nedopadlo to, když si představte, že se to snažíte plavat. Jo, takže kruhy moc ne. Kruhy se teda používají, ale to se dělá potom při vyhledávání a dělá se to s provazem. Jo, zapíchnete si něco a točíte se okolo, prostě opravdu plavete s napnutým provazem. Jo, klasický kruh. Pokud se musíte odchylit od toho vzoru, což je tady nakreslený na tom obrázku, tak vlastně byste si vždycky měli zapamatovat, kde jste z toho vzoru odplavali a vrátit se na to místo zpátky. Jo, takže prostě ano, tady u toho kamene já jsem prostě odplaval, protože jsem si šel prohlídnout tamhle rybu, vrátím se k tomu kameni a vím, kam mám pokračovat a pokračuju podle toho nějakého daného vzoru. Jednoduchý. Když máte kompas, tak zase, kompas má prostě ty výhody a nevýhody toho, co jsem vám říkal. Jako asi tam není potřeba toho tolik řešit. Většinou se ty kompasy potápěcký, znáte to možná i z buzoly, jestli se někdy dělali s buzolou. Ta buzola má otočnej, takový ten otočnej talířek a má tam takový ty dvě čárky, což je záměrný okýnko.
Takže když vy chcete jít nějaký kurz, tak si nastavíte ten kurz, dostanete tam sever a potom ta buzula vám ukazuje, kam máte plavat. Takže to jít. Takže úplně to samé je tady na tom kompasu. Vy si otočíte ten kompas tak, jak potřebujete, dáte si sever do nějakého záměrného okýnka a ten kompas potom ukazuje na tu cestu, kam máte jít. Je to většinou blbovzdorný, takže ty čísílka jsou, protože ono buď to otáčíte tím vnitřkem nebo tím vnějškem, takže se to přepočítá, takže vždycky ty stupnice buď to jsou značený zleva doprava nebo zprava doleva, aby to fungovalo. Jo, takže nastavíte azimut a potom plavete. S tím, že právě tady plavete a právě proto je to celkem jedno. Buď to teda jedete podle mapy a musíte si ten azimut nastavit přesně, anebo se jdete kouknout a chcete plavat ten trojúhelník, tak si tam něco nastavíte. Řeknete, hele, plavu asi takhle, tak se to nastavíte na břehu na tom kompasu, pak se potopíte, jedete, přidáte 120, plavete, přidáte 120, plavete. A je jedno, jestli ve skutečnosti se začínali na sever, anebo o 3 stupně vedle. Je to jedno, prostě ten trojúhelník bude povotočený. Jo? Navigace kolem překážel, nebo pravil mi to spelček, protože je to kolem překážek. Jo? To je právě zase takový, že jedete ty vzory a musíte to nějakým způsobem obkroužit. Možná pro vás bude zajímavější vyhledávání. Potápění je totiž hodně o vyhledávání, protože jakmile se budete potápět a lidi zjistí, že se umíte potopit, tak vždycky to dopadne tak. Juj, spadly mi tam brejle. Franto, brejle. A vy jdete do vody. Jo? Adiko, hrníček a prostě všechno. Do té vody padá prostě furt všechno. Tak, první problém je, ono to nedopadne tam, kam to spadlo. Jo, protože ty proudy to někam odnesou, čím je to lehčí, tím to bude někde dál. Navíc jako zjistit, kde to spadlo, tak jako když tam budete mít 5 lidí, kteří přesně viděli, kde to spadlo, tak to spadlo tak řádově ve 100-metrovém výseku, jo, protože jo, tamhle to spadlo, ne, tamhle to spadlo, jo, ta loď se mezi tím otočila, že jo, pohlase na kotvě, něco takového. Takže to je trošku problém. Takže vůbec najít to místo, kde se potopíte a budete to hledat. A co je tady blbý, tak je prostředí pro to vyhledávání. Když se půjdete potápět, že se chcete jít potápět, tak půjdete v Karibiku, že jo, na ty korálové útvary a tam prostě je průzračná voda, její akorát, plavete si tam, parádička po té hladince, krása. No a když to spadne, tak to spadne v přístavu, kde je nafta, není tam nic vidět, kdo ví, co je na dně, a kdo ví, co je v té vodě, teda ještě v tom přístavu. Jo? Takže prostě tady se nevyberete, takže dávejte si bacha, že když prostě jdete do vody, do které vlastně úplně nechcete jít, tak se tam můžete pořezat, můžete se za něco zachytit, je tam špatná viditelnost, můžou tam být proudy a může tam být provoz lodí. Čili tady je určitě potřeba označit pořádně, že se tam potápíte a je dobrý třeba nechat někoho na lodi venku, aby když jede loď, tak na ní mával a řekl, jako vypadni tam, tady se mi někdo potápí. Jo, ty úrazy od těch lodních šroubů jsou vždycky jako šílený. To vyhledávání většinou se dělá buď to s provazem nebo bez provazu. Když chcete bez toho provazu, tak se většinou používají tady ty dva vzory. Jo, účko anebo expanzní čtverec. A dělá se to tak, že prostě najdete to místo, kde to asi spadlo. U toho účka by mělo být uprostřed toho celého obrazce a u toho expanzního čtverce asi začnete v tom tady to spadlo. Tak tam začnete, jdete na sever, na východ, na jih, na západ a prostě to trošku jakoby zvětšujete. Vokolik to zvětšíte, je to o tolik, vokolik vidíte. Jo, takže pokud je tam prd vidět, tak to třeba zvětšujete ten obrazec opravdu jenom o ty ruce. Jo, protože to víceméně spíš jenom prohrabáváte rukama, koukáte se prostě z kousku. Když je to písčitý dno, kde vidíte na 10 metrů, tak to klidně můžete zvětšovat o 20 metrů a prostě v pohodě si to takhle děláte a zvětšujete ten prostor. U je plavu tam, kuse posunu, plavu zpátky, kuse posunu, plavu tam. Ten vzorec je o něco lepší a jednodušší na dodržení, jo, než ten expanzivní čtverec. Pokud máte lano, tak to lano jde využít k tomu, že buď to děláte ten soustředný kruh, to je ten vyhledávací vzorec, kdy to pomáhá. Takže jednoho potápěče třeba necháte uprostřed a ten druhý, ono většinou se ty potápěči potápějí ve dvou, jo? Pokud neštrnorchlujou, tak jako vždycky by tam měly být dva.
tak vychytnete pro vás, objedete kruh, tam jsou potom nějaký dohodnutý signály, který jsem tady měl napsaný, začíná vyhledávat, jo, je to v pohodě, dokončil jsem jeden okruh a tak dále. A takže vy, já nevím, kolik jsem tam měl, třikrát zaškubete, že jste dokončili kruh a on vám odmotá dohodnutou dílku třeba 4 metry, protože vy vidíte na 4 metry a zase uděláte kruh. On vám odmotá a jedete, dokud to nenajdete, nebo dokud vám nedojde lano nebo vzduch. Jo, takže prostě takhle to vyřešíte. Možná trošku účinnější, protože tady vyhledává jenom jeden ten potápěč. Ještě dá se to dělat tak, že teda vy můžete udělat to tak, že si zarazíte nějaký kolík a okolo něj se točíte a pak můžou, když máte dvě lana, plavat oba, ale musíte si dát bacha, aby se nezamotali. Ale lepší je to hřebenový vyhledávání. To se dělá tak, že si uděláte nějaký přímky, pokud se je schopný dodržet, nebo tam dáte dvě lana, podle kterých pojedete. A vždycky si mezi ně zapíchnete s nějakýma kolíkama jedno lano a potom ty dva potápěči plavou tak, že jeden, že oba dva se teda držejí tady v tom případě levou rukou a prohledávají tu stranu od lana jakoby do prava. A tím oba dva pokryjou celý to prostředí, ještě se uprostřed potkají, takže víte, že oba dva jsou OK, doplavete nakonec, zaškubete za lano, že už jste to dokončili, jasně posunete to o dvojnásobnou dílku a jedete znova. Jo, a to prohledávání má dvojnásobnou účinnost. Jo, nebo prostě odsejpá to mnohem lépe. Je potřeba, co je tady důležitý, odhadnout si, o kolik to umíte posunout. Jo, a když to posunete moc, tak možná tu věc nenajdete. Tak, no a tady to už je téměř konec. Když to najdete, tak to musíte dostat ven. Když jsou to brejle, tak brejle vemete a odnesete je nahoru. Když je to kotva, kotvu uchopíte a zjistíte, že se zůstali dole. Jo, takže je potřeba to nějakým způsobem vyřešit. V malých hloubkách, když je to třeba kotva, tak se to řeší tak, že si sebou vemete ze zhora lano, přivážete lano a ta posádka nahoře už tu kotvu vytáhne. Jo, to je jasný. V případě, že jsou to nějaké větší věci a je to z nějakých hloubek a nemáte tam úplně to řešení s tím lanem, tak se to dělá pomocí vyzvedávacích vaků. Takže máte speciální pytel, do kterého dole fouknete vzduch a on to vynese nahoru. Jo? Ty vaky se dělají různě velký a oni dokážou vynést opravdu jako šílený věci. Problém je, rozhodně by se to nikdy neměli dělat, ale to vám určitě řeknou, kdyby se potápěli přístrojově. Potápí se tady někdo přístrojově? Aha, tak tam je jako základní poučka, já nevím, jestli se to nikdy viděli. Vy na sobě máte tu lahev, ale zároveň na sobě máte takový žaket, jo, takovou vestičku, do které jde napouštět vzduch. Vy se zatížíte, není pravda, že by jsem se nepotopil, já by jsem se potopil, ale musím mít okolo sebe strašně olova. Jo, čili já se musím strašně zatížit, aby mě to dostalo dolů. A já se zatížím víc a potom si vyrovnávám tím, že si z té láhve pustím do toho žaketu trochu vzduchu, on se nafoukne a vlastně já si můžu tím, že připouštím, upouštím vzduch v té vestě, tak se vyvážím, aby jsem přesně se vznášel v té poloze, v jaký potřebuju. Když si upustím, začnu klesat, když si připustím, začnu stoupat a prostě vyvážím se. Takže se dá udělat to, že k sobě přivážu, že tu věc, kterou zvedám, napustím si žaket, ono nás to vytáhne oba. Je to blbost, jo? Protože tím si zatěžujete ten žaket, může se stát, že tam pustíte moc vzduchu, on se třeba přetlakuje, upustí se, to je poslední, končíme. A padnete na to dno oba dva a už nemáte vzduch, nebo máte rozbitý žaket. Jo, takže proto speciální vaky. No a dobrá věc je, když se to začne zvedat tím vakem, tak neplavejte pod to. Ten vak může prasknout to, jak se to přivázeli, protože to přivážete blbě a pak jdete věc na vás, jo, a bavíme se o těžké věci. Tak, no a tohle to je poslední věc a ta je asi důležitá, bezpečný pohyb. Jo, vy se tam budete pohybovat na kánoji, budete se tam pohybovat v plavání. Zbyněk vám řekne, jestli můžete plavat a jezdit přes řeku, to bude potom v nějakých pokynech, až budeme tam. I kdyby vám to povolil, jo, já osobně třeba plavat přes Orlík mi přijde fakt jako blbost, ale pokud vám to dovolí, tak moje doporučení je opravdu si vemte sebou něco výrazného, ideálně kánoj s někým, kdo pojede na té kánoji.
Jo? Budou vás vidět, nepřejedou vás. Opravdu tam některý lidi tam jezdí jak hovada. Jo? Plavání mimo vyhrazené... Jo, tady ty věci, které jsem tady napsal, protože v Čechách nejsou moc definovaný. Tak tady to je z Chorvatska. Jo, takže třeba v Chorvatsku je, že 300 metrů od břehu nesmíte jet s člunem, který jede víc jak 20 uzlů, nebo má takový ten jet pohon, ten tryskový pohon. Jo, pokud jedete blíž, okamžitě průšvih. Jo, a nesmíte tam jet na lyžích, nesmíte tam mít jet pohony a nesmíte tam mít veřejnou přepravu 300 metrů od břehu. Pochopitelně i ten borec na tom skutru se potřebuje dostat ke břehu. Jasně, nastoupíte na skútr, pomalinku dojedete 300 metrů od břehu a tam to oholíte. Jo, prostě nesmíte přijet blíž. Pokud jsou to normálně třeba surfy, plachetnice nebo motorové čluny, takový ty normální pomalý čluny, tak ty nesmějí zase takhle jet blíž než 50 metrů. A platí to, jo, platí to od břehu, respektive od vyhražených, když jsou tam těma bojema vyhražený ty plavecké zóny, tak to platí od těch zón. Zase můžete přijet blíž, ale tam už musíte jet pomalinku, vlastně ano, já přistávám, zastavuju tady. Jo? Pokud by se tam přijeli a měli nějaký svůj motorový člun, tak v Chorvatsku můžete maximálně 500 metrů od břehu, pokud není registrovaný v Chorvatsku. Jo, zase dejte se na to pozor, padají za to velké pokuty. No a pokud máte plavidla, jsem byl skoro chorvatský, pokud máte jet pohon, anebo je něco, co jede více jak 20 uzlů, tak to musíte řídit vždycky s vytrhávací pojistkou. Jo, čili to je takový řemínek, který si dáte na ruku a máte ho v zapalování a v okamžiku, kdy vypadnete z té lodi, tak ho vytrhnete a chcípne motor. Teďko nedávno jsem viděl někde nějaký krásný video, kdy nějaký dva pitomci blbli a vypadli z lodi, měli zatočíno, takže plavali uprostřed kruhu a okolo nich lítal ten motorák. Asi hodinu, jo, protože přijela pobřežní stráž, nějaká Amerika to byla. No a oni na to koukali a říkali, a co jako my máme dělat? My dovnitř nemůžeme, ono to jezdí, takže pak nějak vymýšleli, jak se k tomu dostat. Jo, protože oni zase se bojí k tomu přirazit, protože když by třeba do toho motoráku blbě strčili, tak on by zmínil ten okruh a trefil by ty lidi. Jo, tak jako tam smutně koukali a motorák jezdil okolo nich. Jo, takže dobrý tady ty vytrháváky tam mít. Určitě vestu a měli byste tam mít helmu. No. A plavání, jo, prosím vás, v Chorvatsku, plavání mimo vyhrazený prostor 100 metrů od břehu nesmíte. Jo, takže takový to, že si jdete zaplavat na druhou stranu, tamhle vidím 500 metrů daleko ostrůvek, jak si to užiju, tak byste neměli. Jo, a navíc vás tam prostě někdo trefí. Jo, zároveň jsou tam nějaký takový ty prostory, v přístavu se nesmíte vůbec koupat a podobně. Tak. Ano. Ano, předpokládal bych to. Já znám to Chorvatsko, občas jezdím Řecko. Ano, teď jsou volné dotazy. Jo, tady jsou nějaký odkazy, kdyby se chtěli kouknout. Jestli máte nějaký dotazy, tak se ptejte. Já jenom opravdu zdůrazňuji, až budete vyhledávat, tak možná vám ty vyhledávací vzory pomůžou. Otázka je, pokud to bude na 2 metrech, kde budete chodit, tak asi není potřeba nějaký sofistikovaný vyhledávací vzor, ale u toho plavání opravdu si dávejte bacha, protože je to tam blbý. Jo, to ježdění přes. Ty motoráky, některý vůbec nevědí, že vám mají dát přednost a některým je to jedno. Jo, takže aby se tam něco nestalo. Tak, děkuji za pozornost. Děkuji.